Přijde mi, že o Číně se mluví hrozně moc. Každý den někde čtu něco, co souvisí s Čínou, ale přijde mi úplně jako neuvěřitelné, že jsem se nikde nedočetl a nedohledal jsem, jak mám vlastně o Číně přemýšlet, jak k ní přistupovat, jak o ní uvažovat. A drtivá většina materiálů, které o Číně čtu, nebo vidím, nebo slyším, tak jsou okamžitě politické. Pošlapává lidská práva, je to komunistická země, anebo naopak pročínské, lídři v technologiích, v rozvoji světa, budují tu skvělou novou hedvábnou stezku. A já vlastně nevím, jak k tomu mám přistupovat. Proto jsem velice rád, že proti mě sedí Ondřej Kučera. Ondra, vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji, že jste sem přijel. Kolik let se věnujete Číně, kolik let studujete Čínu, jakou kolik let se jí zabýváte? Od roku 1994. Takže je to už 26 let? Ano. To asi už. Tak to věřím, že se povede, abych přišel na to, jak o té Číně, aspoň přemýšlet, jak k ní přistupovat. Jste hlavou projektu Sinofon, který je na Palackého univerzitě v Olomouci. Co to je za projekt, ať ho představíme? Je to vlastně vědecký projekt, který je zaměřený právě vlastně na to, co říkáte. To znamená, jak přemýšlet o Číně, ale my se snažíme vlastně na to přijít tím, že zkoumáme, jak interaguje Čína s okolními státy. To znamená od vztahu mezi Čínou a Ruskem přes Střední Asii až po Jižní a Jihovýchodní Asii. Myslíme si, že právě v té interakci a v tom, jak vnímají tu Čínu právě ti, kteří jsou v jejím okolí, tak se můžeme naučit trošku o tom jednak, co to znamená dnešní čínský rozvoj a dnešní čínská expanze. Zároveň vůbec se snažíme zkusit pochopit tu Čínu taky, protože to, co vy říkáte, je obecným problémem dneška, že dochází k velkému zjednodušování těch témat, které se k Číně vztahují, ale my si vlastně musíme uvědomit, že ta Čína je podobně komplexní problém jako celá naše euroamerická civilizace. Jak z hlediska velikosti, tak z hlediska počtu lidí, z hlediska komplexity struktur i z hlediska historie. Ještě jedna důležitá otázka pro ty všechny, kteří teďka se na to dívají, jak si říkají jenom moment, jak na to budou koukat. Platí to čínská strana, ten výzkum? Ne. Platí to tady naopak? Nějaká americká, třeba podnikatelská organizace? Kdo to teda platí? Proč se jako takhle zabýváte tou Čínou? To mě laskavě vysvětlete, úplně si představu ty pochybnosti. Ne, tou Čínou se zabýváme, protože jaksi já jsem vedoucí čínské sekce katedry asijských studií na Univerzitě Palackého, to znamená, jaksi mám v popisu práce se Čínou zabývat a nějakým způsobem se snažit vzdělat naše studenty k tomu, aby dokázali v tom světě, kde je Čína jeho součástí, fungovat, aby se dokázali v Číně domluvit a zároveň, aby o tom dokázali přemýšlet. A zároveň, jak si podsouváte, je poměrně obtížné se věnovat tomu výzkumu, aniž by byl nějak jednostranně zaměřen. Naštěstí tady máme instituci, která se říká Evropská unie, která financuje výzkumné projekty, které pokud vyhodnotí, že jsou jaksi podstatné pro posun našeho poznání a mohly by mít i nějaký možná dopad na budoucnost Evropské unie, tak je zaplatí. Takže konkrétně projekt Sinofon je financován tedy z evropských strukturálních fondů. Máte z Evropy zadání, k čemu máte dojít? Nebo vůbec, co máte vyzkoumat? Ne. Funguje to opačně, funguje to tak, že my vlastně jsme napsali ten projekt, co chceme vyzkoumat, to znamená, my jsme právě, ten zkratka Sinofon znamená v širším smyslu, je to sinofonní příhraničí, interakce na okraji. To znamená, nás zajímá právě ta interakce mezi čínským světem a tím světem nečínským v tom bezprostředním kontaktu. Ale s nadsázkou říkám, ta interakce s čínským světem dneska probíhá všude. To znamená, i my jsme sinofonní příhraničí. Sinofonní příhraničí jsou všechny státy kromě Číny. Kromě Číny, ano. Dobře, tak já vám děkuji. Kvalifikační 3-minutovku máme za sebou. Pojďme teď k tomu tématu jako takovému. Opravdu, jak mám já jako obyčejný člověk přemýšlet o Číně? Já se to pokusím nějak strukturovat, protože to je samozřejmě komplexní, obrovský téma, obrovský problém. Dá se hovořit o tom, jak Číňani uvažují sami o sobě, dnešní Číňani, jak oni vnímají sami svoji zemi a sami sebe? Dá se to nějak předestřít? Relativně dá. A já jako myslím si, že z našeho pohledu, tak jak je to v tom mediálním prostoru českém, to bude poměrně překvapivé. Zejména ta mladší generace je poměrně liberální nebo velice liberální, ale zároveň je velice patriotická. To znamená,
ona vnímá Čínu a ten svůj svět jako vlastní. My jsme Čína. My jsme Čína. Není to, nevnímají to jako něco problémového, jako my jsme ta špatná Čína a máme se s tím psychicky vyrovnávat. Ne, vnímají to jako prostě, to je ten náš svět, který je moderní, modernizuje se, prostě buduje, jak si směřuje dopředu. Jo. Ale zároveň je poměrně liberální uvnitř toho systému v tom smyslu, že Číňané se poučili ze svých velmi zásadních chyb v minulosti z hlediska třeba implementace komunismu, kdy pochopili, že ta implementace komunismu opravdu nikam nevede v tom smyslu, že zejména potírá lidskou motivaci. Jo, ten základní problém komunismu, který pochopil Mao Tse-tung experimentálně, což jaksi je jeden z nejdražších experimentů v historii lidstva, je ten, že opravdu reálné zavedení komunismu, to znamená to, že se zruší peníze, to, že se začnou sdílet majetek, opravdu nevede k úspěchu, naopak. A dnešní komunistická strana zůstává komunistickou ve svém méně, ale vlastně snaží se aplikovat a snaží se budovat ten systém, někdy kontrolovaně, někdy nekontrolovaně, směrem k udržení té motivace obyvatelstva, což právě je v té oblasti liberalizace ekonomické a i poměrně hodně liberalizace politické, jakkoliv to odsud tak vypadat nebude. No, to fakt ale o to takhle nevypadá. No, nevypadá. Z toho, co čtu a slyším, a co se ke mi dostává za informace, tak je to prostě komunistická diktatura, kde prostě šéf byra rozkáže a tak to bude. Hotovo. Jak to je v realitě? V realitě je to, jak jsem říkal, extrémně komplexní a komplikované. V realitě je to tak, že pokud byste takto to zkusil řídit, to zkusil Mao Tse-tung, tak neuspějete, skončíte v hladomoru. Jo, to znamená, se vyzkoušelo a to nefunguje. To znamená, ten druhý pokus po roce 78, který provedl Deng Xiaoping, směřoval právě k takzvaný pragmatickému obratu, to znamená obrat k pragmatice, obrat k tomu, že cokoliv funguje, je dobré, je jedno, jestli je to ze západu nebo z východu, jestli je ta myšlenka z jihu nebo ze severu, podstatné je, jestli funguje a jestli pozvedne blahobyt. To znamená, tady ta teze, pragmatická teze směřování k blahobytu je vlastně současná čínská ideologie. A je velmi funkční. A je velmi funkční, ale samozřejmě má obrovská, jaksi, nese sebou obrovská rizika. Jednak směřování k blahobytu nemusí být nutně kompatibilní s přežitím té civilizace ve smyslu třeba životního prostředí a podobně. Naopak se ukazuje, že úplně asi ne. Úplně asi ne. A takže naráží na svoje limity a samozřejmě to druhé riziko je, že směřování k blahobytu vede k tázání se těch bohatých a spokojených po smyslu vlastního politického systému, což v Číně probíhá, ale probíhá to třeba jinak, než my bychom to vnímali, než my to vnímáme. Znamená to, že tedy politické vedení Číny potřebuje sebe vůči svým vlastním občanům nějak jako legitimizovat a ukazovat, podívejte se, jak to máte dobré, že zrovna my vás vedeme. Že tam tedy funguje nějaká komunikace směrem k Číňanům, ale nejenom jako propaganda, ale jako činem, jako něčím, co lidi sami pocítí a zažijí. Přesně tak, jak to říkáte, tak to funguje. To znamená konkrétně třeba situace s koronavirem, kdy ve své podstatě na začátku se vymknula kontrole v oblasti Wuhanu, což ne, že bychom tam nesměřovali, ale teda skoro ano. Tak v té oblasti Wuhanu opravdu asi měsíc docházelo k, relativně bychom řekli, k rozkladu místní politické autority, protože prostě nebyla schopná tu situaci dostat pod kontrolu. Mm-hmm. Ale právě ta legitimita té celkové vlády spočívala v tom, že vláda poslala premiéra přímo do toho Wuhanu, který vlastně řídil tu situaci a podařilo se mi velice rychle stabilizovat, během asi 2 měsíců stabilizovat a až tedy vlastně vyřešit. A z tohoto hlediska vlastně to obyvatelstvo v drtivé většině vnímá tu centrální vládu jako legitimní, protože nakonec je schopná ty zásadní problémy vyřešit a naopak je poměrně velice kritická a velice často kritická vůči těm lokálním vládám v těch jednotlivých provinciích, což té centrální vládě až tolik nevadí, protože vlastně to vytváří ten kontrast, kdy naopak to posiluje pak tu možnost té centrální vlády zasahovat na té lokální úrovni, právě protože to obyvatelstvo je nespokojeno. Když jste zmínil Wuhan, říkáte Wuhan, já jsem slyšel i Wuchan, i Wuhan, jak se to správně vyslovuje? Je to Wuhan, protože tam právě to souvisí s tím,
jak to přepíšete a jak to potom přečtete. To je mírná komplikace, kterou máme u nás s transkripcemi čínštiny, protože se u nás používají dvě. A to je jednak ta standardně čínská, která je chápaná jako čínská abeceda přepisu čínštiny, a potom česká, která je bližší naší výslovnosti. A pokud Wuhan přepíšeme česky, tak se to zapíše dvojité VU, H a N, ale v tom českém přepisu, když se to přečte v tom čínském, když by to bylo, tak je to právě ten Wuhan. A tam dochází k té chybě. A Číňani tomu říkají Wuhan. Wuhan, ano. Ano. Takže tam v té oblasti skolabovala místní samospráva, místní elity z hlediska toho, aby zvládli tu situaci. Nebo neuspěli, řekněme, nemůžu říct skolabovat. Neuspěli. A centrální vláda to začala velmi intenzivně řešit. Součástí toho byl vzkaz občanům Číny, my když vidíme problém, tak ho řešíme a jak vidíte, zvládneme ho. Je to tak? Je to tak. A zvládli to teda na výsost dobře, protože co jsem se bavil s ekonomem Vladimírem Pikorou v jiném rozhovoru, tak říkal, že zatímco celý svět ekonomicky šel dolů, tak Čína šla o 7% nahoru ekonomicky. Že to dokázali naopak velmi dobře zobchodovat v oblasti právě lékařské pomoci a lékařské podpory. Takže to jako... Nevím, jestli to bude tolik procent, ale rozhodně je to tak, že je v růstu. Jo, ano, což, ano. Což je, ano, to tak je. Ještě k tomu, vy jste říkal, že Číňané jsou jako hrdí, jsou to patrioti na svoji zemi. Je tam přítomný nějaký fenomén pocitu, ptám se na konkrétní věc, kterou mi vyprávěl jeden kamarád, pocitu jisté nadřazenosti. Jako my jsme kultura, která tady je tak dlouho, že zbytek světa by se od nás měl učit a mají být rádi, že my jim umožňujeme, aby se od nás učili. Bez té nabubřelé konotace, kterou jsem teďka nechtěně do té věty poslal, nebo možná i s ní, nevím. Já si myslím, že je to v určitém smyslu jako kombinace obojího a je to částečně to reakce na minulost, kdy vlastně Čína byla v 19. a ve 20. století fakticky polokolonií, to znamená byla v podřízeném postavení, byla opravdu vykořisťována imperiálními mocnostmi, ať to pojmenujeme jak chceme, tak to takhle bylo. A právě toto je do jisté míry reakce, jo. My jsme se z toho dokázali zbavit. Mao Tse-tung nás zbavil imperialismu, proto máme rádi Mao Tse-tunga. Přes všechny ty chyby a neúspěšné experimenty máme rádi Mao Tse-tunga, protože nás osvobodil. A to se tomu nelze zapomenout. A ten druhý krok je, a pak máme rádi to modernější vedení, protože nám dokonce poskytlo ten blahobyt. A protože jsme se osvobodili, máme ten blahobyt, tak dneska můžeme se vztáhnout té naší dlouhé historii a můžeme říci, že jak si ten náš civilizační projekt funguje. Tohle je čínský pocit. A samozřejmě v určitém smyslu je pocit, může být pocit nadřazenosti, protože ať chceme nebo nechceme, nebo ať Číňani chtějí nebo nechtějí. Největší počet čínských intelektuálů je vzdělán ve Spojených státech amerických. To znamená, jakoby ta snaha kopírovat určité modely, včetně tady tohoto modelu, toho modelu civilizační nadřazenosti z těch Spojených států amerických v té Číně je. A zároveň jenom jednu věc, ale často tam není pocit primární nadřazenosti, ale nepochopení. Oni nechápou, jako co se tady u nás třeba děje. Jo? Konkrétně já teď dostávám posledních pár dnů asi od dvou kolegů, jeden, s kterým jsem nemluvil snad 10 let, tak mě psal z Tajvanu, ale pořád je to Číňan, pochází původně z pevniny. Že jakoby jako má pocit ze zpráv, že se tady ten náš stát rozkládá, protože on vidí jenom to mediální pokrytí Staroměstského náměstí, obrovskou bitku a vidí statistiky a píše mi jako s hrůzou, už jsme si měnili několik e-mailů, jako co se tady děje. Obrovská nemocnost, lidé umírají a perou se na hlavním náměstí. To znamená, pro ně zase mediální obraz České republiky je... Žádná sláva, jako totální rozklad. Z jejich pohledu, oni prostě nechápou, co se tady děje. Jak to, že... Takže on mi psal, jestli nám chybí roušky, že mě něco pošle, protože zatím není zákaz vývozu roušek, takže něco pošle, protože má pocit, že ten důvod musí být ten, že třeba nám chybí vybavení, prostě protože jinak nechápe, proč tady k takovéto situaci dochází. Je to i na úrovni kulturní, to nepochopení, jako že by z Číny byly vlastně směrem k Evropě otazníky, že nechápou třeba, co nám vadí, nebo proč se stavíme na zadní proti Číně, když oni z jejich úhlu pohledu nic špatného nedělají. Je to tak. Jednak je to tady tento pocit, ale zejména ten pocit, který pro nás je velice těžké pochopit, je, že Číňani nechápou, proč se stavíme na zadní situaci, když se chovají stejně jako my.
To znamená, aha, do jisté míry to je... kopírování, jo, oni vlastně nás kopírují pořád ještě, kopírují tu euroamerickou civilizaci v té expanzi, v té ekonomické expanzi, prostě ve všem, a v určitý moment naráží na absolutní nechápání toho, že jakoby proč oni to nemohou. To je ale pravda, že vlastně ta euroamerická sebejistota, vývoz demokracie do ostatních zemí, nucení vlastně toho našeho modelu. My vám pomůžeme, pokud přejdete na náš systém obchodu, ano, zábavy, všeho, otevřete se nám. To je vlastně svého druhu imperiální tlak. Ano. Byť žijí v přesvědčení, že to je dobré. Ano. A když si to zkusím teoreticky jako odhlédnout a jenom jako přepolovat tou optikou z Číny sem, tak ten jejich pohled může být vlastně úplně stejný. A co vám vadí na tom, že my chceme, abyste přešli na čínské modely fungování, na čínský systém? My to děláme prostě jenom pořád stejně. Jako vy. Ale vám to najednou vadí. A pro ně je to extrémně jako a dotýká se jich to v tu chvíli. Jo. Berou to jako osobně. Berou to tak, že ve své podstatě je to nespravedlivé. Že se tady pořád mluví o spravedlnosti, ale že je vlastně nespravedlivé to, že na ně se nahlíží jinak. Jo, to má logiku. Tomu nelze upřít. Navíc opřeno o to, že zase o tom systému si z Evropy můžeme myslet cokoliv, ale on je velmi efektivní. Právě. Jo, někdy až moc, já říkám, ale prostě právě, ale z toho pohledu vnitřního, jo, jako tam v žádném případě v Číně nenastává situace ve smyslu, ten režim jakoby upadá, nebo že by ten pocit toho obyvatelstva byl, že se jakoby zhoršuje jeho legitimita. V žádném případě. To je jakoby jako toužebné přání, které projikují naši místní politologové, myslím tím evropští nebo američtí, zejména američtí. Protože je to součást toho boje, který je primárně ekonomický. Když se zamyslíme i nad těmi sankcemi, tak primárně cílí na ty firmy, u kterých máte projekci, že by mohly se stát největšími na světě. Jo? To znamená, to je zase druhý krok, kde pro ty Číňany je to poměrně jako těžké uvěřit, že jde o národní bezpečnost, když jde primárně o peníze. No, tam k tomu se musíme dostat, protože tam já taky trošku pociťuji obavy, takže to by bylo dobré se o tom pobavit. Ale oni jsou na místě na druhou stranu. Jenom vy jste se ptal na to, jak to vnímají ty Číňani. No, jsou na místě prostě proto, že je to o tom správně řečeno imperiální modelu. Zatím tady byl ten americký imperiální model. A nastupuje čínský imperiální model. Takže samozřejmě ta obava v určitém smyslu na místě je. Jenom jak si, když se na to podíváte z pohledu toho Číňana, tak on vám řekne, ale nechápu, co vám na tom vadí, když my jsme se to naučili na americké univerzitě, jak se chovat. Jo. A vlastně a všude je Apple, proč by všude nemohlo být Huawei? No přesně tak. Co vám na tom vadí, co blázníte? Navíc oni nechápou ještě to, že Apple se vyrábí v Číně, takže proč to vadí? Jako, tam už je úplná ta nelogika. To je síla. A v okamžiku, kdy byly uvrženy sankce na Huawei, tak o týden později se otevřela nová továrna v Šanghaji na Apple. Jo, to je úplně, to jsou věci, které potom normálnímu člověku v té Číně nemůžou připadat vůbec logické. A pak samozřejmě uvěří nebo si sám vytvoří interpretaci, kterou potom bude mít, která bude úplně opačná než ta naše. A ta bude tedy jaká? No ta bude taková, že jde o primárně ekonomický boj, že ve své podstatě americký prezident zneužívá politickou moc, aby pomáhal americkým firmám v boji proti čínským firmám. Jo. Čína má imperiální tendence. Má tendence řídit svět, budovat si pozici lídra země koule. Určitě. Určitě. Každé imperium má imperiální tendence. Jo, to je. Ale leká mě to. Jo, jako já. Mně se více líbí ten pocit, že jako euroamerická civilizace všechno řídí, já patřím do euroamerické civilizace. V pořádku, ostatní buďte rádi a poslouchejte nás. Takhle to je přece správně. Ne, je. A určitou dobu existovala tendence i v té euroamerické civilizaci, třeba v Americe právě, že lepší bude, když vlastně dojde k propojení té euroamerické a čínské kultury ve smyslu jako si snahy sdílení hodnot. To je ten důvod, proč se přijímali už od samého počátku studenti na ty americké univerzity, čínští studenti a tak dále. A že dojde aspoň k nějakému ovlivnění nebo nějaké akomodaci. Ale paradoxně ten současný stav, kdy vlastně dochází k té tematizaci Číny jako toho nepřítele, tak už ta akomodace těch systémů probíhat nebude. Takže jestli něco mě straší, je tohle. Je to, že vlastně máme tady dva civilizační modely. Dost odlišné. Které ale paradoxně obrovskou část toho, co ten čínský civilizační model má, tak si vzal od nás. Včetně toho kapitalismu. Ale prostě má nějaké jiné premisy z hlediska toho, jak funguje.
A teď je to do jisté míry jejich soupeření. A teď je otázka, jo? Chceme soupeřit ve smyslu, že skončíme ve velké válce, nebo chceme soupeřit tak, že pochopíme, že se musíme akomodovat a musí vyhrát všichni. Že my zase jejich trh potřebujeme. My jako euroamerická civilizace. Jo. Bez čínského trhu máme problém. Jo. Veliký problém. Jo, a Číňani ale mají problém bez našeho trhu. To je právě to. Je to takhle postavený. Jo? Dneska ani jedna ta složka nemůže bez té druhé fungovat. Já si pamatuju telefonát. Jedna firma je partnerským partnerem filmového projektu o kolapsu civilizací, který teďka dokončuji. A volal jsem přímo do Číny manažerovi z té firmy a říkal jsem anglicky, mu říkám, toto je film o kolapsu civilizací. A on se tam rozchechtal a říkal, ha, ha, o kolapsu vaší civilizace, vaší civilizace. Já jsem se tak jako naštval a říkám mu, jak naší? Pokud se naše trhy skončí, tak vy nemáte kde prodávat. A chlapík okamžitě zmlkl a říkal, OK, uděláme smlouvu, pojďme se dohodnout. A vlastně jsem si na tom jsem si prakticky uvědomil, jak se navzájem potřebujeme. My na sebe křičíme, nadáváme si, politici si nadávají, ekonomové si nadávají, ale nutně se potřebujeme. Ano. To by, ano. Obě dvě ty imperiální moci, euroamerická a čínská, by bez sebe navzájem měly veliké potíže. Ne, veliké potíže. Jako já bych se nebal tady použít výraz, že by se celá ta civilizace zhroutila. Jo. Jo, protože jsou na sobě tak závislé ve smyslu fungování ekonomik, že v momentě, kdy vlastně byste přerušil to vzájemné fungování ekonomik a vzájemnou výměnu zboží a vzájemnou výměnu kapitálu, to je, jako pro mě to není představitelná operace. To je něco, co okamžitě uvrhne obrovské části lidí do hladomoru. Jo, prostě protože jakmile se přestane vyrábět, tak zejména v těch kapitalistických zemích, což je třeba Čína, tak opravdu část lidí nebude mít vůbec žádné sociální zabezpečení, jakékoliv žádné. A to je jakoby, ale to též by bylo u nás. U nás by došlo k obrovskému propadu ekonomiky. Jasně, a prostě není to něco, co bych si chtěl úplně představovat. Jo, jo. Vy jste řekl v tom kapitalismu, jako je například Čína. U toho se musíme zastavit. Vy jste se toho dotkl už na začátku. Pojďme to rozetnout. Čína je komunistická země. Tak co vy to tam cpete s tím kapitalismem? Vy jste to naznačoval. Pojďme to jasně, prosím, předestřít. Jasně, prosím. Čína je komunistická země, protože jí vládne strana, která si říká komunistická, protože v Číně se drží tradice. To znamená, v Číně není v žádném případě jakákoliv ambice něco přejmenovat, pokud to stále ještě existuje. No, v Číně jako si Číňani ne až tak rádi odvrhávají modly, jo? Odvrhávají ty své hrdiny minulosti. A protože komunistická strana jednoznačně je z pohledu toho narrativu čínského ten hrdina té minulosti, protože osvobodila Čínu od toho imperiálního zla, ať si o tom myslíme, jak to bylo doopravdy, co chceme, ale takový je narrativ, tak logicky musí zůstat ta nálepka toho, že ten, kdo má tu legitimitu, protože osvobodil tu Čínu, tak zůstává u moci. Takže u moci zůstává komunistická strana. Takhle se to jmenuje. A ona samozřejmě z hlediska organizační struktury funguje relativně paralelně jako třeba jiné komunistické strany v historii, protože se učili, jak fungovat od sovětské komunistické strany. Z hlediska řízení státu. Takže z hlediska řízení, ne státu ani, samotné strany. Aha, ano. Z hlediska řízení státu, tam se právě extrémně poučili. Jo, ta výhoda nebo nevýhoda, výhoda těch Číňanů je, že opravdu se dokázali poučit z vlastních hlubokých chyb z hlediska toho, jak řídit ten stát. Takže z hlediska řízení strany se poučili od Sovětů. Od Sovětů a zjistili, že to je pořád efektivní a víceméně přes modifikace samozřejmě, které jsou jakoby určitým způsobem optické, tak ta strana funguje pořád velice rigidně. Ale z hlediska řízení státu se právě poučili z Ameriky. Mimo jiné, ale odevšad, i z vlastních chyb, i z Ameriky, i z Evropy. Jo? Tam je důležité, že pro Číňany třeba Evropa je velkým zdrojem inspirace. A dám takový jenom příklad z relativně už dávné minulosti, třeba před 10 až 20, 15 let, kolem 15 lety, tak sem jezdili velice často delegace Číňanů do České republiky. A protože jednak někteří kolegové to jezdili tlumočit, jsem se ptal, jakoby, co tady zkoumají. A jezdili sem vládní delegace zkoumat náš sociální systém. Jako sociální zabezpečení, jak funguje důchodový systém, protože oni si zadali, že je třeba vyhodnotit, který systém v kterém státě nejlépe funguje. Takže opravdu velice pečlivě sem jezdili ty delegace prostě rok, dva. A to mě hodně zajímalo, k čemu došli teda. No ne, oni dospěli k tomu, že ten náš systém, to co vím, něco vím, není vůbec až tak jakoby problémový, protože samozřejmě výhoda našeho systému je to, co je na něm kritizováno, ta průtokovost, která nevede k možnosti to vytunelovat. Což samozřejmě pro ty Číňany je jakoby klíčový faktor. Jak ustavit, že jo, penzijní fondy, aby to nedopadlo jako v Americe. No, ano.
Jo, to znamená z tohoto hlediska, není to tak, že by... Ale prostě nás vytipovali jako jednu ze zemí, neskoumali všechny země, třeba v Evropě, pokud vím, možná 4-5, ale prostě, jako, kterou stojí za to zkoumat a vyhodnotit ty zkušenosti z té minulosti a potom nějakým způsobem to aplikovat při implementaci sociálního systému v Číně. To bude pro spoustu lidí úplně jako převratná informace. To si myslím, že se Číňani u nás byli učit sociální systém, taky to je... Jo, protože v samotné Číně nic takového nebylo. Tam právě byly ty pokusy komunistické, to znamená, zrušíme peníze a všechno bude všech, to extrémně neuspělo, včetně hladomoru. Mm-hmm. A potom byl ten obrat k pragmatice, což byl vlastně obrat ke kapitalismu od toho roku 78, kdy ale samozřejmě velice brzy, jak si došlo té straně, že už v 90. letech, že jaksi to má dopady na tu sociální strukturu a zejména na sociální zabezpečení některých segmentů obyvatelstva. A pokud to řešit nebudou, tak obyvatelstvo nakonec bude nespokojeno. Takže až bude nespokojeno, tak je opravdu ohrožena pozice současné vládní garnitury. Tak. To znamená z tohoto hlediska a právě proto tam je ta tradice, že vždycky je třeba hledět na ten lid, protože ten lid nás může svrhnout, protože my jsme byli ten lid, který jsme svrhli toho předchozího, tak opravdu tady ta snaha byla a nějakým způsobem dochází v Číně k zavádění jaksi strukturovaného systému sociálního zabezpečení. Jo? Teď se musíme dotknout té pozice té vládnoucí garnitury. Tam úplně svobodné a otevřené volby ale asi neprobíhají. No vůbec. Jo, tam to, jo, to je v tomto smyslu vlastně v podstatě se dá říct, že ta komunistická strana, teď bych byl nerad, aby se použil paralelismus s ANO, ale je jako firma. To znamená, ti nejvyšší manažeři si vybírají na těch nižších úrovních ty nejschopnější manažery, které si vtahují směrem nahoru. A tímto způsobem to probíhá v té hierarchii až dolů. To znamená, to, co u nás probíhalo formálně, jakože bylo prostě kádrové oddělení, které vyhledávalo nejvhodnější kádry, tak v té Číně probíhá reálně. Tam reálně opravdu má ta strana snahu hledat si ty nejschopnější, vždycky jako sleduje, jo, a ty si vytahovat do toho systému směrem nahoru. Ale to v žádném případě není jako forma svobodných voleb, je to jako těžko říct, jak to přesně nazvat. Někdo říká, že to je typ meritokratický, to znamená, že hledáme toho, kdo jakoby je nejschopnější, u schopností samozřejmě uspokojit toho nadřízeného, jako ve firmě. No, to znamená, firma na jednu stranu musí vykazovat nějaký zisky a na druhou stranu pořád tam probíhají všechny ty jakoby tlaky. Takže podle mě, když bychom měli k něčemu přirovnat to fungování té strany a ten politický systém, tak je to tohle, jo? Kdy opravdu jakoby směrem ke komunistické straně Číny žádné svobodné volby nejsou. Tam prostě, jak vlastně vypadají volby v Číně? Tam obvykle vypadají tak, jak u nás v tom roce před tím rokem 89, to znamená, že je jeden kandidát na tu pozici, který je právě tímto způsobem už jakoby doporučen nebo vygenerován, ale není to úplně nutně vždy. V některých organizacích je už schválně necháván prostor pro to, aby někdo vypadl. To znamená typicky třeba do čínského parlamentu nebo v rámci toho, když se postupuje do těch vyšších úrovních, tak může část těch jaksi politiků neuspět, jaksi, že třeba je to volba, že ze 100, když to řeknu ze 110 zvolíte 100, čímž se eliminují ti, kteří jsou nejméně oblíbení, nejméně úspěšní ve vytváření si vazeb a tak dále. Takže určitým způsobem tam ten politický systém jaksi vstupuje, ale opravdu jenom velice málo. Jaká je role jednotlivce z hlediska pohledu v Číně? To má efekt jak historický, tak i navýsost současný, protože tam se dostáváme do těch otázek lidských práv. Si myslím, že je to těžká otázka, aby se na ní dalo jakoby nějakým způsobem jednoduše odpovědět, ale já zkusím, protože jste říkal, že chcete jak o tom spíš přemýšlet, ano, takže já vám nedám jakoby řešení, ale jak o tom přemýšlet. Dobře. A tady bych šel jakoby do filozofie a dovolil bych si použít českého filozofa Milana Machovce, který kdysi jaksi uvažoval nad naší civilizací a jako vedl o tom poměrně rozsáhlé úvahy, jakoby z čeho vychází naše civilizace. On přišel na to, nebo přišel, on říkal, že ty charakteristiky, expanzivita a to vlastně to, jak my fungujeme, individualismus, souvisí s tím, že jsme kočovníci, že jsme nomádská civilizace původně. No, že jsme vlastně expandovali tímhle způsobem, kdy tyto hodnoty, to, že někam rychle doběhnete, prosadíte se v boji, prostě jste schopen se rychle přesouvat místa na místo, tak jsou ceněné. Čína, pokud si vezmeme tu historii, tak je na výsost zemědělská kultura.
ve smyslu usazené zemědělské kultury v povodí velkých řek. Vázán k půdě, vázán k vodě. Vázán k půdě, vázán k vodě, ale hlavně, a to, co je podstatné, vázán k organizaci práce ve velkém kolektivu, aby přežil ty velké výkyvy vlastně klimatických jevů, které se v té Asii dějou. Souvisí to s monzunem, kdy vlastně všechny ty asijské civilizace velké, myšleno indickou, čínskou, ale i třeba ty východoasijské, byly závislé na té schopnosti se zorganizovat tak, aby dokázali využít jednak toho monzunu, to znamená toho velkého množství srážek najednou, ale jednak, aby se ochránili před těmi jaksi negativními efekty, což je záplavy, rozlévání řek a tak dále. A zároveň s tím, s tou nárazovostí srážek, kdy vlastně v Číně, ale i v té Asii prší 3-4 měsíce v roce a zbytek roku neprší. A když řeknu, že neprší, tak třeba neprší vůbec, tak to vede k tomu, že to zemědělství je možné pouze, když vybudujete poměrně složitý zahlažovací systém. Týmová práce. Týmová práce. Musí fungovat, musí to fungovat komplex lidí. Komplex lidí a poměrně velký komplex lidí. A takže tohle tradičně vlastně v té kultuře vybudovalo určitou podle mě mentalitu, kdy v momentě, kdy někdo má tu autoritu, je vnímán jako, že má tu autoritu a řekne, tohle je potřeba dělat, tak se to prostě dělá. Já si pamatuju, jednou jsem měl dělat rozhovor k výročí masakru na náměstí Tiananmen. Hovořil jsem s jednou Číňankou, která žije v Čechách, a říkal jsem, jestli by byla ochotná mi k tomu dát rozhovor. A ona se na mě obořila, ale opravdu na mě začala téměř křičet a křičela, co vy si myslíte, že vůbec víte o Číně, co vy si myslíte, že víte o tom, o celé té situaci na náměstí nebeského klidu, že máte odvahu to kritizovat. Vy vůbec nevíte, co by se stalo, kdyby Čína přestala držet pohromadě. Já jsem tady byl takový zaskočený, jsem říkal, že můj pohled byl, chci hovořit o vaší zemi, chci pomoci, aby vaše země byla chápána a aby se i rozlišilo, co je ve vaší zemi špatné, protože vám to určitě musí vadit. A její pohled byl legitimně, já jsem tehdy opravdu se zarazil a začal jsem o Číně přemýšlet trošku jinak, že ano, je strašlivé, když se prostě na velikém náměstí zabíjejí studenti, to je? O tom nechci říct ani popel, ale že já vlastně fakt nevím, co by se stalo, kdyby se Čína rozpadla. A teď najednou nejsem schopen pohlédnout na to, kdy i sami Číňani budou považovat za legitimní použít vůči sobě přísloví, když se kácí les, padají třísky. To já si myslím, že dokonce nemají sice tohle přísloví, ale že v tomto smyslu nějaké přísloví mít budou. Mm. A že to dokonce vnímají jako, že to tak je. A dám vám příklad zase, který jsem zažil. To bylo už ještě koncem 90. let, kdy došlo k tomu, kdy omylem byla vybombardována čínská ambasáda v Bělehradě za válek v Jugoslávii, pokud si to vybavíte. Ano. A když jsem to řešil právě s jedním kolegou Číňanem, tak ho vůbec jakoby nefrustrovalo to, že tam zahynuli ti Číňani. Ho frustrovalo to, že to bylo prostě útok proti té zemi a že to, že tam zahynuli nějací tři novináři nebo kolik to bylo. To jako říkal, to se stane. On říkal, to se stane, to je prostě daň za tu situaci, ale to, co je problémem, je to, že to mělo ten symbolický efekt, že to byl prostě vojenský útok proti tomu území toho státu. A jo, to znamená do jisté míry, myslím si, že to chápal jako určité třísky, když se kácí ten les. A to byl třeba konkrétně Číňan, který žil zde, nebo žije zde, jakoby, nechci říct, že emigroval, prostě odstěhoval se sem. Není nijak vázán nějakou povinností nebo strachem. Tak, ne, naopak. A většinou je vůči Číně jinak velmi kritický. Ale v tomto smyslu říkal, že tohle je, jo, že jakoby jinak vůči vládě je velmi kritický. Kolikrát jste byl v Číně? No, zas až tolikrát nebyl jsem tam celkem asi 4x, ale dohromady, pokud bychom započetli i pobyt na Tchaj-wanu, což je jiná Čína, tak asi 2,5 roku. Tibet, jak na to koukají? To je okupace suverénní země, že? Tam není o čem. Ne, koukají na to jinak, no. Napijte se v klidu, tam se těším. Zase, jo? A na zdraví tady. Na zdraví. Před debatou o Tibetu. Díky. To je velice těžká otázka, jo? Debata o Tibetu. V tom smyslu, že ona možná ještě víc než co jiného, to téma leží v takovém světě nesvětě, já tomu říkám. Jo, to téma... Počkejte, svět nesvět. Já jsem se půl života hrdý na to, že jsem si potřásl rukou s jeho svátostí Dalaj Lámou. Vnímám až osobně, že muži, který je pro mě stělesněním humanity, sebrali jeho zem a vy říkáte, je to ve světě nesvětě. To jsou konkrétní místa.
Jsou to konkrétní místa, to máte naprosto pravdu. Ale když se nad tím zamyslíte, komu vlastně kde kdo sebral, tak je ta otázka zase velice složitá. Jo? Tak, to znamená, jdeme na to, jde o to, z kterého konce. Jo? Ta první věc je samotný koncept toho Tibetu. Jo? Proč říkám svět, nesvět? Jo? Ten Tibet jako takový je co? Je to ta tibetská náhorní plošina? Nebo je to nějaký stát, který nikdy neexistoval do jisté míry? Ten problém toho Tibetu je, že protože celé to území leží ve vysoké nadmořské výšce, tak se jedná vlastně o území, které je velice řídce osídlené. A když řeknu řídce osídlené, znamená to, že jsme třeba na jedné osobě na kilometr čtvereční. To znamená, máme obrovské plochy, kde nežije vůbec nikdo. Podobně jako Mongolsko třeba. Podobně jako Mongolsko to bude, ale bude to ještě extrémnější do jisté míry. To je první věc. Druhá věc je, protože vlastně existuje ten Tibet, je obrovský. Jo? To je zase další věc, kterou myslím, jakoby to samotné území je obrovské. A fakticky ten Tibet se sestával z několika oblastí, které byly vůči sobě tradičně extrémně nepřátelské, když řeknu ještě tak, je to eufemismus, a které do jisté míry sdíleli pouze společné náboženství. To znamená trochu, když bych měl použít nějaký příměr, tak to bude něco podobného Evropě, kdy byly jednotlivé země, které sice byly křesťanské, ale jako to, že by vůči sobě chovali lásku, to tak nebylo. Tak to byl Tibet v určitém smyslu. Jo? Byli to slavní kampové, kteří jsou na východě, kteří byli prostě hrdí bojovníci, žijou v údolí velkých řek. Potom v oblasti Amda, což je na tom severu, přináleží to k Mongolsku, tam se chovalo velké množství koní a tak dále. Zase to byla úplně jiná oblast s jinou kulturou. A potom centrální Tibet, ten, který my chápeme jako to jádro, to je vlastně oblast kolem Brahmaputry a řeky protékající Lhasou, kdy vlastně to je zase oblast, která... To je to asi, jak my vnímáme ten Tibet, ale tam nežije nejvíc těch obyvatel, paradoxně. A potom pod Tibet patřily i další oblasti, to znamená Ngari, na západě oblasti Ladaku, to znamená to, co je dneska v Indii. Fakticky tam patřil Bhután, do jisté míry Sikkim, části dnešní Indie. To znamená, ta složitá otázka leží v tom, že Tibet byl fakticky postupně jako to území rozebráno těmi okolními impérii, když to řeknu. Což ale neznamená, že bylo úplně legitimní, ale dělo se to. Ne, to není jako o legitimitě nebo nelegitimitě. Prostě takhle se to stalo. Ano, jo. To určitě, jakoby, zeptejte se kohokoliv, samozřejmě vám řeknu, že to legitimní nebylo. To samozřejmě není. Ale v tomto smyslu, to znamená, ty východní části postupně byly inkorporovány do čínského impéria a jak říkám, ty jižní do britského impéria fakticky. Jo. No a potom se nám vlastně ta situace dál zkomplikovala, že jo, po roce 45, kdy fakticky to bylo tak, že vlastně půlka Tibetu chtěla k Číně a půlka Tibetu nechtěla k Číně. Jo, když to řeknu takto, jako územně i politicky. Jo, to znamená, tam byla i rozpolcená ta tibetská vláda a tak dále. Prostě půlka si myslela, že to je dobrý nápad, že se tím jakoby vyhne tomu impériu jižnímu a prostě jakoby získá tím něco, protože ti Číňani jsou nám vlastně kulturně blížší, ale půlka druhá si myslela opak. Běží mi hlavou paralely s Ukrajinou, s Běloruskem, s naší německou menšinou ve 30. 40. letech. Pokračujte dál. Určitě ty paralely jsou na místě a je to způsob, jak o tom přemýšlet. No a ve své podstatě to, co udělal Dalaj Lama, tak zvolil tu cestu jižní, to znamená přidal se k novému jinému impériu, to znamená ke Spojeným státům americkým, v tom smyslu, že jak si to využil jakoby politicky jako určitý prostředek k tomu zvednutí té otázky, ale samozřejmě to zároveň na té protistraně vyvolalo extrémní emoce, to znamená na té čínské straně. To znamená z pohledu Číňanů je prostě Dalaj Lama kolaborant. Protože nejde o to, co hlásá, to je nepodstatné a to, co hlásá, je vlastně hezké. A třeba Mao Tse-tung ho měl v oblibě. Ta ironie je, že Mao Tse-tung byl extrémně naštvaný, když Dalaj Lama utekl, protože Mao Tse-tung měl ve své podstatě Dalaj Lamu rád. On si myslel, že to je jakoby ten vhodný způsob, že to je něco jako jeho syn a že on díky tomu ten Tibet vlastně si udrží pod svojí vládou. Takže on byl pak extrémně naštvaný, že utekl. Vnímal tak osobní zradu dokonce nebo tak nějak? To vám nepovím. To zase nevím, že jo, nemluvil jsem s Mao Tse-tungem, ale... Jestli o tom nepsal jsem, myslím, něco. Ne úplně, ale existují právě archivní materiály, kdy o tom mluví Mao Tse-tung, Zhou Enlai a Chruščov, a kdy se vlastně o tom děsně se kolem toho hádají a Chruščov si dělá z těch Číňanů, nechci říct, že legraci, ale ve své podstatě jim říká, jak jste to úplně zvorali celé a tak dále. A oni jsou prostě, je vidět, že jsou jako rozčílení, že je to jako vyloženě
jakoby zklamalo celá ta situace. A vnímá to takhle i obyčejný Číňan? Říkal jste, že jste se bavil s lidmi kolem sebe v Číně o Tibetu. Jak oni sami pohlížejí na tu otázku? Zase, berme to tak, že obyčejný Číňan to je, jak byste řekli, obyčejný Evropan. Který to je, jenom jako na úvod, abych obzvlášť nebyl... Obzvlášť dnešní rozpolcené Evropě. A v Číně je to taky. Ale bohužel třeba Tibetani postupně získali pro spoustu Číňanů jako pocit, že jsou jako něco u nás Romové. Jo, je to jakoby minorita, která pokud je v Tibetu, tak je daleko, taky pro ně daleko a jakoby je mimo. Ale ty skupiny, které vlastně se jakoby... jak si pronikli do té samotné Číny a vlastně Tibetěni, s kterými oni se setkávali, zejména v některých obdobích, tak je vnímali jako právě někoho, kdo je jakoby sociokulturně úplně na tom nějak jinak, má úplně jiné hodnoty, které nejsou prostě kompatibilní s našimi hodnotami, jako jsou špinaví a tak dále. Úplně jakoby dost podobné jakoby metaforické rámce si myslím, že si k ním vztahovali, jako my jsme si vztahovali, jenom vztahujeme k Romům, jo? Stereotypy. A vnímají to jako velké téma? Nebo je to pro ně taková minoritní věc? Jako když už na to přišla, tak se o tom pobavme, ale pojďme k něčemu jinému. Jako zase u těch obyčejných Číňanů, já vám to neřeknu jako z hlediska jako nějak statisticky, ale ne, myslím osobní si, osobní zkušenosti si myslím, že vnímají jako větší téma Tajvan, jako emočně, než ten Tibet. Jo? Ten Tibet vnímají jako takové téma, že tam není zase co řešit. Vlastně, protože Tibet je součást Číny, tak o čem se bavíme a to, že to někdo rozporuje, je vlastně prostě jako problém a je to určitým způsobem urážka, ale není to něco, co je nějaké zásadní diskuzi. No. Pojďme k Tajvanu. No. Říkal jste, že to jako téma vnímají. Tak jak, že obrovská událost hýbalo to na jaře roku 2020 českým politickým i mediálním i názorovým světem cesta předsedy Senátu na Tajvan. To je přece dobrý, ne? Komu to vadí? Proč? Teď to je naprosto v pořádku, co mě tady... Vy se usmíváte, ale mně se to tak jako líbilo. To jako já, pozor. Za ty práva, za tu svobodu. Já mám Tajvan rád, takže já nevím, jestli tady budu dostatečně objektivní, protože já jsem studoval mimo jiné právě na Tajvanu a Tajvan je, jak si moje... Jako je to jedno z těch oblíbených míst v tom čínském kulturním světě. O to víc světě. Byste měl chtít, aby Tajvan byl nezávislý, svobodný, svéprávný. Já bych chtěl, aby byl svobodný. No. Mám cukajír, vy se chcete smát tady těmhletěm pohledům, těm zjednodušeným českým pohledům. Ne, povídejte. Ne, nejde o to smát. To je o tom, že prostě Tajvan je v takové strašně těžké pasti. Mm-hmm. Jako Tajvan jako ostrov, Tajvan jako stát. Povídejte. Jo, on se prostě dostal na, jak to říct, na geopolitický zlom. Jo, to znamená, tak jak máte geologické zlomy, tak asi jsou... Asi třou o sebe zemské desky. Tak máme geopolitické zlomy. Mm-hmm. A Tajvan je asi na nejchoulostivějším geopolitickém zlomu v současnosti. A to samozřejmě ovlivňuje ten samotný ostrov, to, co se tam odehrává, to, jak funguje a to co z toho všechno vzejde. Tak to nějak nastíníte. Zjednodušte, jestli to jde. Jde to zjednodušit. Je to prostě ten geopolitický zlom mezi tím americkým impériem a mezi tím čínským impériem. A pro Číňany je extrémně jako frustrující, že na území, kde žijou lidi, kteří mluví čínsky, jakkoliv část z nich si už neříká Číňani, ale Tajvanci, tak je americká armáda. Nebo dneska už jenom americké zbraně bez amerických vojáků. Pro ně to je vlastně jakoby okupace jako části toho území. Takže z tohoto hlediska, protože to tak bylo od roku 49, to jakoby vystavilo určitý frustrační práh toho, proč to téma Tajvanu je něco, co jakoby na co ten čínský diplomat nedokáže reagovat normálně. Jo? Myslím si, že třeba čínská diplomacie naprosto nezvládá tu situaci kolem Tajvanu, jo? Protože prostě kdyby reagovala normálně, tak by tím neposkytovala vlastně ten prostor pro to, aby se z toho stalo téma a ono by se to téma přestalo. Ale z nějakého důvodu ten frustrační práh je tak nízko, že ani školení diplomati se nedokážou ovládnout. Pravda, že ty jejich reakce byly teda až jako hysterické, ano, a že ano. I mě urážely. Jsem řekl, toto si k ním. Překvapivě k našim českým politikům, snad jedno z nejvíc nenáviděných skupin v naší zemi, tak najednou se člověk postaví na zadní a řekne, takhle nám o nich nemluvte. Jako, ano. Je to tak, ale zase otočme to, chceme teda malilinko pochopit ty Číňany. Co to teda znamená? Pokud tak dokážou hystericky reagovat, tak to buď znamená, že jsou úplně ve všem úplně neschopní. Úplně to tak nevypadá. No, že? No. Takže to znamená, že to je něco. Jo? Je to nějaký jako nerv. Je to osobní téma. Je osobní, ale je extrémně, jakoby, je prostě asi podle mě v dnešní době nejcitlivější. Zatímco ten Tibet může být vnímán jako citlivý, ale ten je pod kontrolou, protože ten je náš, jo, čínský. Tak Tajvan není náš.
a je extrémně citlivý prostě. A z nějakého důvodu to se to netlumí. Jo, to je další věc, která mě na jednu stranu překvapuje, na druhou stranu možná ne. Je to tak, že čím více vzdaluje ten okamžik, kdy ten Tchaj-wan přestal být součástí Číny, tím emocionálnější je ta reakce na to, že není součástí Číny. Jaký je vlastně vztah Číny a Tchaj-wanu, když skočím do historie a vezmu si příběh Chiang Kai-shekova tažení a vztahu s kontinentální Čínou? No, Tchaj-wan vznikl vlastně, ta jeho samostatnost nebo svébytnost vznikla tak, že Chiang Kai-shek po neúspěchu v občanské válce se tam v roce 49 stáhl. To znamená i z části se armády. A pak se mu podařilo to udržet, stalo se z toho, jak říkám, ta geopolitická linie, začala válka v Koreji, nastoupila tam americká armáda a vlastně až do roku 79 používala Tchaj-wan jako to místo, odkud vlastně prováděla špionáž nad celou Čínou, prostě přelety těch špionážních letadel byly tam umístěny jaderné zbraně, namířené na Čínu a tak dále. Jo, to znamená, ten Tchaj-wan měl tu roli té Kuby, jo? Vybavte si tu emocionalitu amerických politiků v situaci kubánské krize. Tak ano. Si to zase otočme, máme. A tady máme ty jaderné zbraně, už tam sice nejsou na tom Tchaj-wanu, ale máme to od roku 49. Jo? Takže trošku toto je ta situace. Ale Chiang Kai-shek, a to byl ten důvod, proč dřív to nebylo tak vyhrocené, Chiang Kai-shek nikdy neříkal, že chce samostatný Tchaj-wan. Chiang Kai-shek říkal, že Tchaj-wan je čínská republika, že to je ta republika, kterou komunisti vyhnali z pevniny, ale na Tchaj-wanu se udržela. A on, až se prostě vybuduje s pomocí boží, on byl křesťan a zároveň s pomocí americké armády provede invazi na pevninu a zbytek Číny znovu osvobodí. To znamená, to byla Chiang Kai-shekova retorika, že ten Tchaj-wan je jenom nástupiště pro zpětnou invazi do Číny. To bylo dlouho, minimálně 30-40 let, vlastně takhle fungovala ta retorika a až právě s tím obratem k pragmatice v Číně po tom roce 78 postupně došlo k oteplování vztahu jakoby mezi těmi politickými režimy, takže v roce 91 byl zrušen jakoby výjimečný stav na Tchaj-wanu, kdy byl vlastně zrušen válečný stav až v roce 91, jo, pamatujete si, jak dlouho vlastně trval, a začaly nějakým způsobem vůbec probíhat nějaké výměny třeba osob, kontakty a tak. Jo, do té doby to nefungovalo. Ne, do té doby to byla situace jako mezi severní a jižní Koreou, to znamená nulové kontakty. Ano. Jo? A jenomže místo, aby to tu situaci jakoby vyřešilo, tak to naopak vytvořilo politickou linii na Tchaj-wanu, kdy na Tchaj-wanu najednou ty politické strany se dělí podle toho, které jsou jakoby proto, že Tchaj-wan je ne, že nutně součástí Číny, ale se s Čínou prostě kooperuje, funguje a snaží se vytvořit harmonický vztah. A druhá politická linie na Tchaj-wanu je, že Tchaj-wan chce být samostatný a Čína je zlo. A tohle je to, co vnáší obrovský problém samozřejmě do toho vztahu, protože periodicky, když vyhraje ta strana, co je pro nějakou formu tajvanské samostatnosti a má pocit, že Čína je zlo, tak samozřejmě to ty vztahy vyhrotí, pak se zase vrátí ta původní strana, vztahy se trošku uklidní, ale teď zase prezidentka a vládne ta strana pro tajvanská, jakoby ve smyslu tajvanské samostatnosti, takže současná situace je zase velice rozjitřená. A tímhle způsobem se udržuje ten Tchaj-wan jako téma jako v tom diskurzu v Číně jako v napětí a proto pak, ale jak říkám, dělají naprosto nesmyslné chyby čínští diplomaté, když na to tímto způsobem reagují, protože pokud by na to nijak nereagovali, tak by to téma vyšumělo. Jo? Nevím, kde je se to učili. Je to živeno tou hádkou. To je pravda. A proto nechápu, kde studovali tito diplomaté, protože měli by vrátit diplom. Americe, tak by to, no, to je pravda. Měli by vrátit diplom, jo? To říkám rovnou. Jo. Poslední téma, tady v tom aspoň prvním výletu, povrchním výletu, jak přemýšlet o Číně, kde věřím, že se nám snad daří ani nechválit, ani nekritizovat, nebo ne, chválit i kritizovat tam, kde si to zaslouží, ale neindoktrinovat, nevést nikoho k tomu, aby si něco myslel, naopak, aby mohl sám svobodně s využitím svého praktického rozumu si tříbet názor na Čínu. Čína a modernita. Čína jako supermoderní velmoc. To tak nějak nejde dohromady. Tak stará, tradiční, zemědělská, diktatura, komunistická, všechny tady tyhle ty adjektiva a najednou vedle toho prostě supermoderně nastupující země a ještě k tomu nějak hrozně rychle. No já si myslím, že to je náš problém naší mentální mapy, který s Čínou máme. Kdy opravdu, jak to říkáte, jo, my máme Čínu z půlky mozku zakotvenou jako prostě opravdu tu tradiční zemi, rýžová políčka, chrámy, šaolinské kláštery. Do dneška to tam je k vidění takhle. Ano, do dneška to tam je k vidění.
A nejde nám to dohromady. Jednak potom s tím komunismem, kdy zase pro nás je komunismus taky něco starého. To je to důležité si uvědomit. Mm-hmm. Tady komunismus skončil v roce 89, takže my máme jakoby tu mentální fixaci na, i na to slovo komunismus jako na minulost. Takže to si myslím, že je jedna ta rovina toho příběhu a právě ta druhá rovina příběhu je najednou mobily. Fronta byla, já jsem neviděl nikdy frontu před Apple Storem, ale v Olomouci jsem viděl frontu před Xiaomi Storem, jo, ale to byl ten důvod, protože dávali mobily skoro zadarmo. Ale chci říct, opravdu ten technologický pokrok a tady za to vděčí Číňané Tajvancům, svým jaksi bratrům či bratrancům na Tajvanu, protože Tajvan v situaci, kdy byl právě na tom izolovaném ostrově, byl politicky čím dál víc izolovaný, tak protože měl taky centrálně řízenou ekonomiku v té době a do dneška do jisté míry má, tak investoval systematicky do rozvoje těch vlastně technologií. Už v 70. 80. letech. Podobně jako Japonci to udělali. Ale ten Tchaj-wan měl tu výhodu a Číňani měli to štěstí, že v momentě, kdy v tom roce 91 se vlastně ty vztahy zlepšily, tak logicky, kde našel tu extrémně levnou pracovní sílu, kde implementovat tady ten technologický boom v Číně. Jasno, to znamená, měl to blízko, takže už v 80. letech, ale zejména od 90. let, Tajvanci vlastně řídili celou tu expanzi sami sebe, ale zároveň Číny a rozvoje čínských technologií. A to už je potom jenom jakoby výsledek z kvantity. V momentě, kdy vlastně... Těch lidí je tolik. Je jednak tolik, ale i jakoby toho... těch technologií a toho všeho a toho technologického pokroku je tolik, tak prostě dneska opravdu ta Čína, ale pořád velká část toho je vlastně na Číně řízená Tchaj-wanci, o tom se moc nemluví, ale protože je to Čína, není to Čína, i pro ty samotné Číňany je to složitá otázka, takže... Takže prostě to vytvořilo tady tu technologickou dynamiku. No. Platí tam to, že v těch všech velkých firmách čínských má svůj podíl stát, že do nich vlastně vidí stát? Jsem to několikrát četl. To je složitá otázka taky. Jo. Já si myslím, že primárně se to takhle nedá říct obecně, ale často to tak je, protože ten stát, nebo spíš i ty jednotky na té nižší úrovni, si zakládají ty firmy, tradičně to dělala třeba i armáda, té to pak zakázali v 90. letech, protože oni mají jednak know-how z toho managementu, že jo, jak ta armáda, ta umí vlastně manažovat lidi, že, ať chceme nebo nechceme, tak vlastně i ta strana, jo, je vytrénovaná v tom, jak organizovat ty lidi. A právě protože se tam prosadila ta kultura toho, že jo, čím schopnějšího člověka si vytáhnu, tím dál se dostanu, tak do jisté míry část těch firm je zakládána vlastně těmi straníky, nebo z té strany jako takové. Ale oni část vlastně logicky chtějí, aby strana fungovala, protože tím si udrží svoji pozici. A moc. Proto chtějí, aby ta firma vlastně spolupracovala s tou stranou, protože to je logicky jejich kariérní cesta. Tak. Teď mi to dává smysl. No, teď mi to dává logiku. Dává to logiku, navíc to souvisí. Zase v Číně to není ideologicky rigidní. Jo? Tak jak jsem řekl, v roce 78 byl ten obrat k pragmatismu, tak ještě na přelomu tisíciletí, to je velice důležitý, vlastně jako určité dědictví prezidenta Jiang Zemina, byl obrat, oni tomu říkají jako teorie tří zástupců a vypadá to strašně nesrozumitelně, když si to přečtete, jako každá ideologie. Mm-hmm. Ale ten faktický obsah je, kdy ta komunistická strana říká, to, že jsme překonali, že komunistická strana nejsou dělníci, to už zvládl Mao Tse-tung, když řekl, jsou to i rolníci. Pokud my chceme být pořád tou avantgardou, tak musíme integrovat vlastně všechny složky obyvatelstva do té strany a klíčové je integrovat vlastně tu podnikatelskou sféru. Takže oni už, to je, právě proto to je absurdní říkat tomu komunistická strana, protože vlastně ten ideologický posun na tom přelomu tisíciletí byl, že vlastně podnikatelé, to je ta avantgarda. To je vlastně... No v komunismu jednoznačně. No, to je ta avantgarda, která jaksi tu stranu udrží u moci. Takže opravdu dneska, jakkoliv se o tom někdy pochybuje, tak je velmi pravděpodobné, řekl bych to tak, je to tak, že polovina těch firm, berme to z rezervu, prostě část těch firm vznikne tak, že je iniciována někým ze strany, protože ta strana má konekce, peníze, přes úplatky, přes cokoliv, prostě máte ten investiční kapitál. Ale druhá polovina funguje tak, že někdo opravdu jako self-made band se udělá, ale v momentě, kdy se udělá, má prostě už velký peníze, tak
on se chce stabilizovat tu pozici. Už je v situaci, kdy už nemůže být na tom trhu sám. No a kdo mu to pomůže nejsnáze stabilizovat? Ta strana. Takže buď vstoupí do strany, nebo začne komunikovat s tím stranickým vedením na té správné úrovni, protože ta strana mu zajišťuje tu stabilitu i pro to podnikání. Díky moc. Ještě musím připomenout, zeptat se na jednu věc. Jednou jsme si povídali, a vy jste zmiňoval proměnu z roku na rok. Když jste jel do Číny a vyjel jste pak za rok, co se změnilo. To mi pro ilustraci ještě prosím vás řekněte i pro diváky, jak se to šíří dál, protože to je pohled. Já jsem zažil, ale to bylo v 90. letech. Proměnu, moji studenti to zažívají v současnosti, kdy jeden rok v Číně v rámci železnice byl úplný chaos. To znamená, pokud jste chtěli někam cestovat, musel jste si koupit lístek na nástupiště, speciální lístek, a potom se zkusit nacpat do vlaku, který byl přeplněný a lidi tam lezli prostě oknem či dveřma. Něco, co si spojujeme spíše s Indií, tak byl model kolem roku 96. A na vlak už byl pak další 97. lístek, předpokládám. A ten se pak kupoval ve vlaku, pokud jste se do něho vůbec narval. Kdo se tam dospal, ten platil. Třeba. Jo. Občas a šel koupit i na vlak, ale vy jste neměli jistotu, že se tam nacpete do toho vlaku. Takže ta situace byla opravdu poměrně nepřehledná, chaotická, zejména pokud byl člověk cizinec, tak se v tom jaksi orientoval problematicky. No a když jsem tam přijel o rok později, tak najednou celá čínská železnice byla na místenkový systém. A když řeknu celá čínská železnice, tak jakoby včetně lokálních tratí, tak prostě normálně se na nádraží prostě měli všude počítače a byli schopni vám vydat prostě místenku na to sedadlo. To znamená, jakoby to bylo... Prostě všude. Všude. To znamená, jakoby z jiného vesmíru. Za rok. Za rok. No. A ještě třeba jiná taková věc u té transformace, právě taky už to bylo v těch 90. letech, kdy Číňané zjistili, že jako je už ty ekologické problémy už jsou, to není něco nového v té Číně, a zejména problém s deforestací, tak rozhodli, že stát vlastní železnice a vlastní i ty 3 metry kolem té tratě, tak všechny ty kolem všech těch tratí se vysadí prostě stromy. Najednou. A prostě se to stalo. Prostě se to stalo. Tohle zase můžu říct jenom z několika provincií, to znamená, je pravděpodobně, že to nebylo v celé Číně, ale minimálně v několika provinciích, které dohromady v souhrnu mají počet obyvatel jako celá Evropa, tak se to stalo. Z toho na mě jde směs hrůzy a obdivu a napadá mě jako děsivá efektivita fakt toho propojení toho centrálního řízení politického a té efektivity toho podnikání. Že to je zase hruza a obdiv dohromady. Vy jste použil ten pojem mentální mapa. Cílem tohoto hovoru bylo chytit tu naši mentální mapu, která je nějak k Číně nastavená, a maličko ji posunout, drcnout, nebo nabídnout ten pohled, že to prostě může být jinak. Mně se to stalo, tak doufám, že se to povedlo i divákům. Já moc děkuji za tuhle debatu. Moc děkuji za pozvání. Taky doufám, že aspoň malinko se otevře, jo, někomu ta mentální mapa, prostě proto, že pak je to zajímavé, mnohem zajímavější.